Já to dělám znovu natáčet. No já si to natočím. Vždyť to jde, vole. Tady to prdel. Vytrají si mi z toho koule. Nečum. Ondřej Pičus. Ondřej Pičus. O, tady to ty Pičus, tady vypadá to tak. Ondřej Pičus. Pičusík. Pičusík, přiblížím tě. Žunk. Žunk. Tam jde auto. Sadu na auto. Uvidíme prdel. Teplej Ondřej? No, tohle je teplej Dan. Ten, co drží kameru, tak je teplej, ne? Jo, nějaký nám. Ale vypadá to, už to vypadá dobře, vole, kurva, to je hustý. A ještě ty... Nechci to vyfotit, já to točím, víš, takže to uvidím doma. A možná, že to uvidí celý Facebook. Já se budu nudit. Já to zkusím projít, zkus to natočit, jak to vypadá. Teď vidět. Jo. Je středa, stačí, jo, tam děda. Automan TV. Jdem na auta! Automatic TV. Sedu na auto, ty vole! Sedu na auto! Velký frajírek, až něco šmejkne. Ty pičo, jedu auta! Kurva, do prdele. Natočil jste? Já to točím. Ještě pořád to točím. Jedu auta, ale z mi prdel ještě. Natočím auto. Idiot, slepičák. Hovno ze slepice. Tady budem krosit, vole. Tak to jo, tady budem krosit. No teda to moc nepůjde. Jo, půjde to bude dobrý, vole. Skočíš do řepky, vole. Drsný svět juniora. Do prdele. Teplej Ondřej. Jo, prdele. Ukaž na tvé zuby. Ukaž tvé zuby. Idiote. O. Bagr, vole, kde je bagr? Kámo, vole. Tak určitě. Bagr style. Proč? Protože bagr. Dneska Juza, vole. Prej na nás. Ne, prej Marek. A Marku, proč si to stalo? A on prej, no já nevím, protože bagr, co? Prej, no asi jo. Tady to zkusím. Nevím, oni tam něco hrotili, tady to zkusím přejít. Pičo, on to úplně vyvrátil skoro. Fakt jo. Jo. Vypadalo to dobře. Jo, pojď to znovu, Musím natočit tu budeš. No. Nechci vidět, jak to vypadá. Jo. A jenom to, vole. Na to nemáš lomit. To je bohemný jak prase, vole. Tam je. Tam je hlídač, vole. Jsi až prdel. Tak. Jo. Idiot style. Idiot style. Kameraman frérem. Já jsem jednou Fischerovi. On prý napište tam své jméno a že něco máme udělat, ne? Tak jsem mu tam napsal Průcha frérem. Úplně poděl na ní na idiota, vole. Jo, ne. Je to Pičus. Největší. Tlustý jako ty skoro. No, on má, vole, piči takovýhle. Ukaž nám to. Takovýhle pupek má, vole, Jaký je pupendo Fischera. má, jo. Až tak mocný. Zkoušeli jsme, jednou není pupendo, vole, Pupendo zaraz zase do něj 50 korun, jo. Ne, jenom 20, vole. Jenom 20, jo. Pašku bych do něj nedal, vole. Ukaž nám nějaký tvůj triček, co umíš. Třeba saltíčko. Tady tak přestej tu značku. Tak pojď ty. No, to je na mě moc snadný. Vypadáš jak Pičus, ukaž nám tvé zuby. Už jsme je viděli. Haha, debile! Auto žádný. Jsme na konci Zašovic a jsme na začátku. Co? Ondřej. Už. Drbač choulí. Ondřej. Idiot jeden. Sfetovaný idiot. Vypadá jak chodící Fischera. Co jako mi kradeš moji mikinku? Jak si to vůbec můžeš dovolit? Idiot jeden. Budeš vypadat jak Pičus, už to točím ty král, už to má 18 mega, už to točím 5 minut.
Ondřej idiotem. Manfilter. Oh man.